čáře a můžeme počítat s dalším časem začínající 17. Na místa, připravte se. Útočí na základě všechno bleskové, košiček taky parádí, voda něco kolem, nemáme vodu, vypadá to, že tam voda není. Nabíráme na podruhé, nemáme voda, v čase 27.80 s velkým zaváháním na stanicích, kde se muselo nabírat na podruhé. A to bohužel už nemůžeme počítat s žádným super časem.